Propouštění, zdražování, bída a bezvýchodná situace. To byly důsledky velké hospodářské krize, ale také událostí, které vedly k frývaldovské stávce. A my zde dnes stojíme po 90 letech v době, kdy se potýkáme se zdražováním, obrovskými existenčními problémy velkého množství občanů a podle všeho i na prahu otřesu na pracovním trhu, které nás čekají. 94% občanů je toho názoru, že základní lidská potřeba, tedy mít vůbec kde bydlet, je nedostupná. 2/3 občanů nedosáhnou na průměrnou mzdu a to už vůbec nemluvím o tom, že je směšně nízká ve srovnání s tím, co berou zaměstnanci za stejnou práci na západ od nás. Už nyní jsou občané na hranici svých možností, což ukázal krach firmy Bohemia Energy a problémy, do nichž uvrhl své klienty. Bohužel politika státu i Evropské unie v oblasti energií v návaznosti na Green Deal nedává naději na zlepšení. Ba naopak. Vypadá to na další zdražování, což v souvislosti s plánovaným omezením slev jízdného, důchodovou reformou nebo reformou, řekněme spíš deformou zákoníku práce, logicky uvrhne další a další občany do zásadních finančních problémů. Na vině však v tomto případě není jen COVID-19, ale režim, který všechny tyto aspekty stále a stále ve spirále času přináší. Svobodu člověka totiž neurčuje zákon nebo možnosti dojít si jednou za 4 roky k volbám, ale reálné možnosti, které má. Jak praví jedno staré přísloví, bída mění svobodu v otroctví. Franz Kafka k tomu dodával, že luxus bohatých je vždy zaplacen bídou chudých. To platilo v roce 1931 a platí to i dnes. Komunisté stejně jako tehdy i dnes jako jediný stojí na straně pracujících občanů a každý, kdo z nich bude sdírat kůži, se s námi tvrdě střetne. Aktuální doba bohužel vzývá různé lidi za hrdiny. Bezskrupulózní miliardáře, podvodníky, mafiány v bílých límečcích, nebo se také v dnešním světě může stát, že Nobelovu cenu míru získá Evropská unie, jejíž státy se podílí na zbytečných válkách a ozbrojených konfliktech. Je to zkrátka zvláštní doba. Ale já bych chtěla říct, že pro mě jsou hrdinové všichni, kteří jdou se svou kůží na trh, aby vybojovali lepší podmínky pro ostatní. Několik stávkujících v roce 1931 za to bohužel zaplatilo svým vlastním životem. Naším úkolem je nikdy nezapomenout na ty, kteří prolili krev za lepší budoucnost. Frývaldovští stávkující byli navzdory tomu, že o nich nemluví televize ani různí novodobí ideologové, kteří by nejraději tyto události vymazali z mysli lidí, hrdinové. Hrdinové, před jejichž odkazem se klaním, a hrdinové, kteří mají a budou mít moji doživotní úctu. Děkuji.